Jako hodně hustou. Ne, nic jiný, já jsem se celou noc netěšil. No, já jsem si to vyslal. Ještě je tam 33 giga místa, to znamená na... 3 minuty. Ne, nějaký 2 hodiny, kousek. Tak se vám zapnu poslední video, pak tady prosím jenom dejte stop. Kdy pak? Až budete, nebo až skončíte. A to teda stoplo, samozřejmě. To asi bude ve stejný moment, kdy budeme, kdy skončíme. No, doufám, že jedno přijde před tím. Prostě potom jenom stop, ať to přestane nahrávat. A stop. Stop. Prostě stop. A ještě... No, ono stejně dojde místo. No, ono, když dojde místo, tak to nebylo jít na soubor, takže. Dofix. Ještě by se vám povedlo vypnout tu kameru, tedy potom přepínat kameru. Tak, ještě limitu? Počkej, že to musím stopnout, když mu dojde místo, tak to nebylo žít? Já nevím, nemám to vyzkoušet. No, dobře. Je to program tohohle typu, jo? To nosím Delphi z roce 2007, že? Ježišmere, tak kolik to mám stopnout. Druhá zlocnina na hře. Prostě teď tady vidět, že to je tam něco, zhruba 2,5 hodiny by se to mělo vyjít. Je tam 30 giga místa, má to 12 giga za hodinu, že? Jo, to je jako na novo, jasný. Já jsem to půjdu se další, udělám tam víc videí, tam pošlu, protože nechci tam mít jedno 8-hodinový, tak mám tak rozpět. Minus. Odmocnina? To bude 480 minutových. N minus kosinus na druhém. Page. Ty mám taky. Odmocnina? N plus 1. Ještě se z toho fixu ujal. Už se ti to líbí, co? Minus. Odmocnina? N minus 1. Nelíbí, nebudu chtěl odmocnit, ne? No, já vím, no. Co se dá dělat, no, prostě. Když se do tohle přijdeš, ty vole, tak chceš fakt... Já tady udělám nějaký dva zobáčky. Ty to dělají za pičoviny. Co? Když jste to odmocněli se zobáčkama, tak... No, tak odmocněna nevypadám, když jsem si někdo... Jo, jeď to pak. Přeba, tam jdu ty věci, že? No, mám postel tam pláště. Skříň. Mám měl někde bundu, ale to šlo brát. A tohle to není ono. Takže pár dne, jak tady budu se dělat, tak jak tam někdo není. Ten to je těžký. Sinus a kosinus celý den číslo, to je zajímavý. Že co? Sinus a kosinus... Dobře, kolik to? Je to limita posloupnosti nebo limita funkce? Posloupnosti. Je. To si vlastně kosinus celého čísla, to je docela moc okay. To je. No i reálnýho často. A co bych komplexního, viď?
Ty to zase posunul do toho. Jo. To je to mi větrám, no. Dokud se nepřišel, tak to žádný smrdník necítil. No jo. To si nepamatuju. Ty vole, jak? No, takže kdyby se měli sčítat odmocniny, tak by to vyšlo jako jedna polovina. Já. Tak to se nesmí, no. Jak asi dušíš. No takže prostě vypadat, když jste měli pása. No, dobře, tak já bych chtěl teď ty actually good. Má, that gives the good answer. Říkám se, jestli by tam nešlo udělat nějaký magický přečtení něčeho, co by mělo umocnilo ty mocní neodečíst. Pokud si to rozšířím tohle plus tohle a zároveň tohle plus tohle, tak z toho vyjde něco, kde je součet odmocnin mimo místo rozdíl odmocnin. Plus? A nevím, jestli to pomůže. Já bych věděl. Vědět nebudu. Dobře. Koukám se, jsem se nebyl třeba poradíte. Co si já myslíš? To víš, dneska ti mladí. Myslíš, že můžu sábět do bážku? Protože jim to ukral počítač. To dala chybět, bude to.
sezóna se stala. Pravda. Ten mladý let jsem byl nevěděl, co mají tak. Přijde nějakej Adam, on říká si, že to ví. Mladý let jenom latex. Doby. Co se to tam vůbec dovolil udělat? Vynásobil to... čitatelem... Vynásobil čitatel na věnovatel, věnovatel a vynásobil čitatel na věnovatel. Chápeš? Respektive to proč jsi tam víkend. No, ale to nemám z opačný. A co nemám z opačný? Ale musíme jmenovat, ale to má být plus. Jo, máš to době. A to N plus 1 minus... Jo, jo. Jo, jo. Jdeme domů, jestli jsi to ty. No, teď tam něco vzniklo pěknýho. Ano, dali se pěknýho. Dobře, jasně. Když já budu celého. Byl, jako taky jsem na to pánky době přišel, že to nebyl dobrý. A teď jsem zkoušel to vynásobit jenom jmenovatel naopak, pak jenom čitatel naopak. To by bylo ničím. Jak mi došlo, že třeba obojí taky mám fungovat. Jako jo, vlastně. No, co s tím teď? Borče. Zase měl sobě tě nazvat jmenovatele. To je pašný za víkend. To jsme se nepomali. Říkám si, že to by tam nešlo na sadě stražnici. No. Je to možný. Jakože si musí kosmíno s budou vždycky mezi na nulu a mezi minus jedničkou a jedničkou. No a kasínus na druhou bude taky mezi minus jedničkou a jedničkou. Já jsem na druhou budou prostě mezi nulou a jedničkou. Hmm, dobře. No by to asi šlo i bez těch na druhou, který by to musí dívat ještě. Tvé mají taky nějaký příklady, nebo tam ne? Bylo pěkný, takže mi se moc těžký. Jo. Proč čtyři? Jo, tam je trojka všetním ještě. Ne, i stejně, proč čtyři? Jo, ty zase jíš dvakrát. Protože sčítám dva, potom to štěstí. Jo, to vidím. Jo. Tak, já jsem to s tím sral trošku míň. Jsem pohledný to. Jakože stránky tak. Ale
tam je to snadná pěkně použít i teď. Ale já jsem si u tom tým jako si nechal. Řešení tě dělali spíš jako ty asi. Že i dole rozšířil Mocium Signal na N. To jsem přesně udělal. Máš hotovo. Připak ti vyjde omezená krát to, že ti to regulé a tak ti to potřebuješ. Máš nahoře ti odmocnila tak jeden, druhá taky jedný a dole ti jdou taky jeden a jedný. Chápeš? Jakože odmocnila je posledná dělá na odmocnila N tak jak jedný? No, když to nahoře i dole rozšíříš... Jedna lomeno vlastně zem, nebo vlastně jedna lomeno zem. Takhle. Tak to z toho vyjde... ta jedna plus jedna lomeno n plus jedna minus jedna lomeno n. A to máš ze strážníku, čo to je? Jedna plus sinus na druhou n děleno n. A tohle máš omezená krát k tomhle, což mi dokázal důkaz. Tady psa jedna. Ale nepotřebujeme na to vědět, že ale mě to odmocněné a odmocněné limity? Ne. Nepotřebuješ to, to je to jenom svěřuješ výraz, nic jiného. Tohle dělat můžeš určitě. Ale, to, tohle jo, ale... A to ukážeš si policajtu, že limita tohle je jedna, protože limita tohle jedna, nebo tohle jedna. Tohle nerovnosti je úplně. To je jediný stačí. Ale běžně se jede i stylem jako tohleto tak jednice, tohleto tak jednice, tohle taky. Takže to třeba dělno čtyřma. Chceš důkaz taky asi. A tady to, na tohle taky strašenky můžu použít, že jo, a pak použít se omezená. Krát jim. No. No, tak to nebo vlastně ve strážníku, kromě těch odnosků. Já jsem si to prvním přestrážil, ale to bylo stejně ty argumenty teď vidím v sešitě. No. Tak tenhle ten vraz mi strašně líbila, ale není zase tak těžká. Podle mě. Chceme něco proti? Jako počkej 20 lidí. Který jsme většinou... Viděl screenshoty z toho, ne? No už je přesně do konce. Na to video tady se podívá nikdo. Jako tyhle fáze, to můžeme chodit na zíl. Nemá ta rovnou jako čudu make screenshot? Nemá. Trapný. Ta posloupnost je... To nevím, je to... Jedna minus... Lepčku. Jo. Jedna minus malo. Krát. Jedna, tři na druhou. A teď bude tam všechny číslo. To je dobrý, tam nebude žádný N. N na druhou. Co jsi říkal? Děvko. Co s tím? Na silu bitvu, ne? Nechá, kvůli to je limitě. Tak se taky vypneš ke kolega tebe? Co? Tak je tady vypneš ke čemu se to blíží? Tam jako 4 na druhou, jo. Musí být něco jako jedno děleno E. Jedno děleno E? Hm? OK. No bude to něco větší než jedna. Ne o moc. Víš, možná, že jo. Možná, že? Ne, počkej. Tohle to jsou menší než jedna. To jsou, no. Hm? To bude někde mezi 0 a 1. Pokud teda bude 0 nebo 1. A 1 asi ne. Mezi including a 1 asi ne. Bylo by to asi jako... Nevidím z toho, že by to nebyla 0. I když
třeba se zvětšují ty zvonky. Čím dál, tím více blíží jedničce, takže nula to asi, ne. Asi nebude. Nebude tam mnohé na druhou. Jedla bro E-kvapí. E-kvapí. Tak jsou takový ty některý výrazy pro pí, no, který no. Vypadají extrémně podobně. Jsou docela hustě, jo. Jako to tohle je to tak trochu podobný do definice E, to, tak jsem si řekl, že by tam to mohlo být. Podobný? No, ani velkou představu s tím, že pokládám to podobný. No, že na sobě zábrek, ve kterých je jedna po plus minus jedna lamina na něco. No tak definovaný je. Nebo to, jedna z definic E je, že je to... Limita je 1 plus 1 lomeno n na entu. No. Jo, jasně, už ti chápu. Jo. No, jasně, předělání si příkladu, klasika. To má funkci. To už dlouho nebylo. I když v tomhle konkrétním příkladě vlastně si to asi může brát jako limitu funkce, ne? Jo. No, nevím, takhle. Tady to ani nemůže být definovaný pro reální čísla. Tak ta funkce by měla definiční obor n, jo? To je funkce pořád. A to je potom to samozřejmě jako redefiniční. To je jako... Mě to jako myslím, že to poskažná funkce, funkce, no? No, a jako... Protože to jsou prostě funkce. No, když se to hodí, tak se to udělá, že to máš jako spojitou funkci a pak z toho zpátky vybereš ty body, že jo? Tady to zhod nespojitíš. Nebo jsem tak. Menší jak nula je jasný. Menší jak jedna je tak jasný. Tam nebude in... Když jako on, když bychom to vzali tady odsáď, tak by mi to bude stejná, já se budu mít třema čtvrtinama, takže tohle to bude menší než jedna. Co s tím bude? Počti. OK, why not? Já bych to myslel, no, že to bude jednoduchý. Ti řeknu, co máš dělat. Takovou další příklad je ta enta odnosně s n faktoriál třeba. Vůbec jako nevidím, to bych řešil. Že Adam se tváří takhle, tak to už je docela brutální. Jako mě se to těžší příklad, je to cvičení. Tak já se nebudu dělat na výsledky. Dobrý, tak to jsem se dostal daleko. Mím se tíčka myšlet, no, jsi si jistý, počkej. Já jsem vychybul. Nejsem, ale vyšlo mi to. Takže ano, tohle je menší než jedna. Chceš poradit? To jsem si dokázal. To bylo zřejmé. Pro... nějak doufám, že jsem se k něčemu jinému. Chceš poradit? A, ale spíš jsem se dokázal zřejmou věc. Chceš poradit? Zkus to. Dej si všechny ty závorky na společné jmenovatel. Všechny tři, i v těch třech tečkách, zbytek. Těch n minus tři. Nechci to jako na druhou, třeba to bylo na druhou. Čekej. V rámci
rámci závorky na společný jmenovatel, nebo všechny dohromady na rámci závorky na společný jmenovatel. To jsou tyhle. No, ale jsi tam taky. Má na druhou. Dva na druhou, minus jedna. Na druhou. Tyhle si tam myslíš? To vidím. Jo, přesně tak. Na druhou, kdy zapomněl. Čitatelem můžeš něco udělat. S čitatelem můžu něco udělat, ano. Každým čitatelem můžeš něco. Kromě toho, že ho přepíšeš znova. Tak jsem promyslel. A jmenu toho ne. No, ale to nechám. Vždy uteklo limita. Stává. To je svině. To seš, no. Jsem to přišel až teď. Ne. Tak, tak. Tady ty tři dešky doprostřed. To je to fakt, nevím. Já musím říct si články. No, kdyby si články čet, tak mi to můžeš upravit. A ty zrovna ne, tady budou. Tady budou. Ještě nám už jsi napsal doprostřed. Kde? Tamhle? No, tam. To jsem nepsal já, nebo jo? Teď to psal ta hnědá fix, takhle. OK, tak tohle vypadá fakt špatně, už chápu, protože ty třičky prostřed. Ano. V Lotexu to vypadá. V Lotexu to vypadá celé dobře, no. Tady... A ještě než je třeba mám matice, která je na obě straně, jako... N-početná, tak potom jsou tam zpěstlý tři tečky, podrobný tři tečky a všechny tři tečky. No, to, ta, tam jo, u té matice jediný, tak tam by mi dávalo smysl to držet v ose. Protože tam by to vypadá blbě, že to mimo. Ty to vypadá, když si probě, ten smajlík tam uprostřed. Počkej, tak sem dáme na blue. A závorku ze spoda, to je ze zora. Na počet Michala. No, krásně. Co jsi měl dát jako ten? Ten je co? Na Facebookovou stránku tohle jako na... Ty bude asi hezčí věc, co nikdy nemaloval. Můžeme se to namalovat, co tak je. No a teď ty závorky tam jsou takový zajímavý. Co to roztrhnou na dvě? U těch N roztrhneš na dvě. No to s ním. Tak končí už. Aha. Když na ono by mě bylo asi možný nějak na celém přinutě to, tak aby to vysázel. Jo. To můžu. Ona tak běhli to nejsem. No, to je správný myšlenkový postup. Já ještě nevím, co s tím. Přijdeš, abych ti to řekl. No, ti to řekl jenom, že? Ale tady už je to takový jako jasný, tady už jako jsem říkal, že ty papíry na zemi jsou na zabití. Že co? Kdo? Ty papíry na zemi jsou na zabití. To je jenom ten brůžko, to je na hlavu. To by se zabíjí, no. Pustočení a šlopot. No nič. Tak přemýšlíme se to vidět zpátky do NK. Už vidím, co se s tím dá udělat. Jak do NK to chci chodit? No, a to tady je vlastně vyjádřen jako enko. Plus jedna. Jo, počkej, jak to, že tam máš? To je, to je 2 plus 1 lomeno 2 na druhou. Mm-hmm. A 2 minus 1 takhle lomeno 2 na druhou. To je píčovina, víc. Trošku. Nic není na druhou. Jo, to je správně. No tak zlomek zrovna byl správně, ta čára. Počkej, to je jasný. Za dvěma, jenom třema. Jo, to je jako mirační číslo. Co? Ježíš, Maria Enderová se 4. Tak už to píšeš. No byť Enderová se 4. Nerovná se, já to nerovná se. To? Tady? Uchylný zvětšáme pod dvojky, vlastně. No, tak to se nějak
tak kdyby to začalo od jedničky, tak co? Co by se mohl udělat? Já chtěl se učinit. Kdyby to začalo od jedničky, tak je první člen nula, je to jasný. No jasně. Super. No, když máš hodně součinu, to klepí pěkně o zavědoucích, tak co to je? A dále. Proč mu? Tak to teleskopický součin. Jaký? Tak teleskopický. To asi taky, ale to je asi fuk. Tam dělat něco pěknějšího, nebo já nevím, jestli to vyjde stejně asi jo. Jsem s teleskopickým. No. Já jsem to párkrát viděl a nikdy jsem to nechtěl moc řešit. To těma se myslím. Ale když máš n plus 1, krát n, krát n minus 1, krát n minus 2, krát n minus 3, krát n minus 4, až krát 3 v tomhle případě. Krát. Cože? No, 2 plus 1 je 3. No, jasně. 3 plus 1 je 4, takže 3 krát 4 krát 5 krát 6 krát 7, až krát n plus 1, to můžeš jak napsat. Kdyby tam bylo ještě krát 2 krát 1, tak je to... Co? No faktoriál. No. No. Tak to je takhle, to řešíš ještě jinak. No a to už je jako nejrychlejší a hlavně zjemný. Já jsem lidem, že to nevším na jedno. Tak, já jsem na něj myslel, ale já no, třeba přemýšlím, jestli byste dali rovnou proškrtat zájem. No, to by se dali. Jo takhle, to by se dali. Já bych napsal určitě faktoriály a pak bych škrtal, ale už bych to dál to takhle. Což, jako... No, tady to je od trojky dál. Ale škrtat nám nakonečně mnoho číslo je hrozně satisfying. Tady ho men, ne, konečně mnoho. No, ale Enderman byl nekonečná. To ne, tady ho men. A v těch faktorách to bylo asi lepší, aby se člověk nestratil. Já bych myslel, že... Tak já mluvím za sebe, že já bych se ztratil, takže... Hlavně chci jmenovat to již. Osnovno, takhle. Jasně, takhle to máš, bych se jen faktoral na druhou. No, takže to je n plus 1 faktoriál děleno, tady jdeme od trojky, takže děleno dvěma. Krát, tady dole je n faktoriál, takže 2n faktoriál jsou ty první závorky. Krát. N minus 1, ale jde to od jedničky, takže to je n minus 1 faktoriál děleno n faktoriál. No, teď ty zkrátíš faktoriály, máš. Aha. Když bych teď, ty počítat, kdyby to máš de facto, teď bych zkusil tu n to odnosně z n faktoriál, to je asi brutální. Takže to je n plus 1 děleno 2n, jo? Jo. A to je? Což je jedna polovina. Ano. Správně. Mně se například přijde jako s tím, jak vlastně druhý a třeba vymyslet. To je jediná věc, co se tím dá dělat. Jo, no. To tady jako mlátí do očí, že jako tohle to by se dalo, ale to je taky to, ty vole, tak to bude jaký čurák roznásobovat, ale to se nikam nepovede. No, když jen tak nekonečnu, tak nechtěl bych to roznásobovat, to je pravda. Tak já si jako odvážně stopnu tabuli, ale fakt nevím, jak vyřešíme tu odnosně na světu. Ty jo, to asi refotím, to je moc docela. To nemůžu, jo. Tak jo. Teď mi pěknou fotku, předpokládám. Já nebudu fotit sebe. No, myslím, že tabule. Právě to vylepšu. A je. Víte, že vyfotíš fotku? Tak nebo jako... Pane nejrychlejší telefon už. Nebo sebe, nebo nejrychlejší. Tak už jsem trošku starší model, no. Tak. Kdyby fotilo blbě, tak máš zase smůlu. No,
Tak co bychom dělali s touhle limitou? Tak. Abych chvilku mohl mít Adam radost. Vidíš to, jo? Já bych s ní provedl trochu špatné matematiky. Jo, a co si představuješ za špatnou matematiku? Třeba to, že je Vebitkov a faktoriál. Jakože... A kam bys vytknul? Já bych vytknul sem, počkej. Co bys mu vytknul? Ale to je... No, počkej, neměl by tenhle křičník být? To je dobrý, protože to aplikace je itovací věty. Jaký věty? Je itovací. Ty itovací věta. Já už jsem to viděl už. To se tak, když se jeho hodně vyskytovala v té skupině. Já vím, pravdě. Ale není to takové? Že... Že když máš třeba A na B, to, tak to můžeš takhle přehodit a udělat z toho B A. Jo, jasně. Jo. Naprosto zemní. Ty zase nemáš lehnout nějakou skupině bad math, ty kytry, ani se. To je přece svítná. Ne. Počkej, ty jsi napsal tohle a to až se tím, že to se napsal. No jasně, tamhle to dává smysl, tohle ne, že jo. Tamhle to je něčím podložený. Čím demencí? No normálně ty věci, co se nás týká do noci, může jako vyhodit ven, že jo. Dobrý, tak to s tím máte, což. Takže bez nevím, čemu to povede. Lepší je to tohle. Napisíš je všechny? Jo, tady slovo vidíš, že? Nevidím. A teď? No teď. Takže hluku. Přijde mi, že je to krátký. Chybí ti to dvě tečky. Jo, pravda. Lepší? Jo. Ty tři jeli dolů, to je pár blbě. No tak ty všechno píšu. Já jsem myslel, že smažíš ty. No si pomohl, že jo. No, ani ne. Hele, ale to musíš přesat jako faktoriál. Aha. To můžu zkusit takhle, jo? Víš, no. Mi to ničemu bude. Tak, moc nehazí. Tak, moc nehazí. Kurva. Entam. Už moc jiná tady. Stroj teček. Představíš, že trojku nefunguje. Tečka. Entam. Ještě jedna tečka. Já myslím, že ty tři tečky, když po to odmocní, no. Jako všechno ostatní. Enta mocnina, dva. Enta mocnina. Z jedný, no ale... Ale tohle je jedna, máš to jasný. Jako teď je lákavý říct, jako všechno z tohohle jde k jednice, že jo? Když to dá všechno jde jedna, ale to nebude správně. Protože... No to nebude, no. Protože... No, tak jako tohle to jde k jednice, čím dá tím míň, že jo? Tak jednice bude stejně všechny. Ale to taky něco čím dál tím víc. Jo, počkej, má to enta odmocnina, jasný. Jo, takže čím dál tím víc. Ale to nemůžu udělat, protože pak bych mohl udělat něco jako limita z n je limita 1 lomeno n plus 1 lomeno n plus 1 lomeno n. Je tohle nkrát? Ne, n na druhou krát. Nkrát. Ne, jasně. To je jedna. Tak. Jo. Lepší? Což by vyšlo nula, že jo? Což není. No jasně, jo. Pak, když je tam těch operandů nepečný počet, tak je to trošku jiný. No jasně, už to píšel pro NK, takže to bude k ničemu. Předpokládám, z těho důvodu. Nějaký strážníci by se třeba nenašli, protože tohle je menší rovno.
Pěti. Cože? Pěti. N to? N na N to. Cože N? Že jo? Tak aby nejdeme, že to je ještě větší než něco, co taky nekonečno. Je to větší než ta atmosféra z jedna. Dokonce je to větší než nula. Dokonce je to větší než minus nekonečno. Tak a teď nějakou posloubnost, která by jako taky šla nekonečno, a je to, že jo? Jakože mám pocit, že to jde celá jako vysoko. No a bych řekl, že ten faktor já to udělal celý čurbec, no. Takže enta, asi enta odmocnila z ničeho, jo, by to chtělo. Což je... Co jsem tam začal? Ještě si říkám, jestli by to našlo trochu zimně. Já nevím, že zimně. Takže a n rovná se n ta odmocnina z n a n minus 1 na n minus 1. To tvrdí, že je stejný co tohle. Tohle. No, je, no. A jedna je jedna, že A dva je dva odmocnila. Teď tenhle ten zpátky, když to umocníš, tak dostaneš n minus jedna faktoriál, že jo? Nevím, teď bych dostanu n minus jedna. Když A n minus jedna umocníš na n minus jedna, jak se zbavíš té odmocniny, že? Aha. Dostaneš ten n minus jedna faktoriál, co byl v minulém kroku. Aha. Že k němu přilopíš n-ko a zase to odmocníš. Jasně. No, okej. No a tím jenom to pás. A to mě taky zajímalo. Dobrá to pět, než to n-mi zjedná. No jako, když to umocníš, tak to bude a n na n to, se rovná n krát a n minus jedna na a n minus jedna. To je jako krásný, no. To znamená, že každý další je... No, to znamená, že každý další je umocněný na něco o jedno větší, no. To je pravda. Krása. Jsme se asi dalko nedostali. Tady ten strážný podle nějaký bude existovat, pěkně. Nechci už asi konečně. No, a když to máš, on je to větší, než když než enta odmocněná z 2 na entou. To mě napadlo, to je také dvojice, že jo? No. A tak je to větší než 3 na entou. Ano. Nebo n minus 1 na entou. Ano. Nebo n minus 1 na entou. Ano. Takže ať zvolíš cokoliv, tak furt je to větší než něco z toho. Ale počkej, a nejde tohle nekonečno? No, jasně. Aniž bych jako víc přemýšlel. No, jo. A je to fakt větší? Počkej, to by mělo být větší. To není větší? No, to není větší. U ty dvojky to platí. To je hezký, že dvojky to platí. Dobře, no souhlasím, a tady je úplně ne. No, jasně ne. U dvojky to platí. U trojky to neplatí. U trojky to neplatí. Proč to trojky neplatí? Když budeš mít fakt hodně členů. To je 3x, 2x, 1 je méně než to je 2x, 2x, 2. No, ty máš 2x, 2x, 2. Tady, no. Je minus 1 na entou. Když jsem bude třeba 10, na 9, na 8, na 7 a tak dál. No. Tak. Tak... asi to... Tohle bude asi... větší, že jo? Mhm. 6. Takže naopak, než bych potřeboval. 3.
to už všechno, nevím. No, ale bude to... Když tam bude třeba 100 členů, tak už jste všechno 99 asi větší pořád. Jasno, bude to menší než... Co bude menší? Tohle bude menší než tohle. No. To jo. Tak, a když si vyberu trojku... Tak to nevím už. To je 3/10. To je pravda. To v tom konkrétním příkladě... To sice nevíš, ale dá se předpokládat, že když se narváš dostatečný počet nových členů, tak se přes to určitě dostanou. Aha. A no? To N-1 taky? A pak se vybereš 4. Vybereš si 4, třeba zase to bude větší, ale když pošleš N-ko zase hodně daleko, tak určitě se přes to přelezeš. Co bychom zkusili dokázat něco takového teda? Teda v tom vyleze, ne? No tohle to asi pravda bude, ne? Jo, přijď, ne to. To je to, co chci říct. Tak, tohle chceme, ne? To je to, co... Tohle to pravda... No tak, to, jestli to není pravda, tak pak nemůžu použít ten dokument, který se snažíš použít. Tak, jak to ukázat? No, takhle, já netvrdím, že můžeš použít N-1 na tento. Ale tvrdím, že ať vybereš jakýkoliv číslo... Třeba N-1? Nějaký číslo, když ho zkonkrétníš. No. Jo, že se určitě jako hranici, třeba vyberíš si 100. Takže když N-ko pošleš dostatečně daleko, tak se dostaneš přes toho 100 na N-tou. Takže si můžeš vybrat jakýkoliv číslo chceš. A jenom N-ko navýšíš tak, aby tohle to bylo větší. Znamená, že nemáš limit. Asi chápu, a jak to dokážeš? No, tak jestliže budu chtít, aby... Jestli si vyberu třeba 3. A co s tím? Já chci, aby N faktoriál... Ty mu vzápis většinou defakt. Já chci, aby N faktoriál byl větší než... Kdy větší než slokam? A tohle je... Rovno 3 na N to. To je rovno 3 na N? Ne? Druhá? Je to tak, ne? No, protože se vlastně... Tak trochu, ano. Jo, to je... A protože je to menší, no? Mimochodem? Protože tady máme n krát 1, n minus 1 krát 2. To vidím. N minus 2 krát 3 a to je všechno větší než n. A teď pro ty pomalejší? Ale zapíše se to jako 1 krát n minus 1 krát. Dobrý, to je to, jak jsem třeba dali indukcí, aby to byly jaký důkazy, aby to byste dva. Ale větší než udělal nic. A tady mám n krát. Jo, ty prostě... A protože těch R-ek je po polovina, tak každý může vlastně po položit N-ek na dva z nich. Polovina čeho je N-ko? Ty to chápeš? Že těch N-ek tady je dvakrát méně než... Než tady. Než těch členů tady. Protože to mám na N-půl. Jo, jasně, protože tady je N-ek, že jo? Každý závodce je to N-ko. No. Jo, to chceš říct. A můžu všechny vynásobit ty první členy. A to správně, že tu N na druhou v tom schovaný. Plus nějaký další pičoviny. A tady je jenom N na N půl. Šajnou? A co? To jsi jsem bral ta půl. Dobře. N jak je tam N na N to? Co? No tady to když vynásobím, že jo, tak ten první člen bude N na N to. No to bude. No, a kde jsi sebral ta půlka? To jsi vymyslel jinou slovnost? Tady napsal půlku? No. No, protože to je jenom půlka těch enek. Jo. Tak je ta půlka toho, co je tady prostě. No, OK. No a to je menší. A tohle je zároveň odvusně z N a to je nekonečno. Odvusně z N tak nekonečno. Se shodneme. No tohle to jsem. Mhm. Nekonečno. A je to
menší. Takže nám vlastně stačí jediný strážník, když je tak nekonečný. Ten spodní, nebo levej, na některých. Já si říkám, jestli tohle přišla jako formula než dokázat. To by se mi líbilo. Třeba o trojky by to mohlo fungovat? Mhm. Dobrý? No, on to... Ale tohle teď udělám jako. Jak tam se už nic nestalo. No takhle jde o to, že ale tady se vypustili ty další členy. Jako kdyby tady byly plusy, tak s tím nemám problém. Jo, jasně, to jo. Ono jako jo, to nejvyšší moc já mu na to převáží, ale prostě je to... Ještě ten důkaz, ale teď nevím, jak ho dělat, já bych to indukcí, ale teď nevidím, jak se z toho dostal kolem snack N, s N. Jako, že je to N-ko? Tam bude mít jedna, plus jedna, no N. Což je evolucína s N, krát. To je podle edukčního předpokladu menší rovno Enta evolucína z N faktoriál krát tohle. Tady bych potřeboval ukázat, že tohle dohromady mi dá N z N faktoriál. Což nevím, jak bych udělal. Já jsem si jistý, že to nevím zlím ani. A proč ten drůz je tak těžký? To tady si udělal trošku jiný z toho věci a umocnil to na 2N celý. To bych dostal N na N to. Je menší rovno N faktoriál na druhou. Takže 3 na třetí je menší rovno 6 na druhou, což platí. Check. A teď chci, že N plus 1 na N plus 1. No tak to mě pěkně hodí. To jsem zase nepomohl. Proč ukazuje, že to je větší rovno 3 na entou? To se mi to hodí. Že se ti to líbí nebo hodí? Hmm. Čemu se to hodí? No, právě k tomu, že když si tady vyberu nějaký číslo, nějakou tu hranici. No, tak entá vlastně na 3 na entou 3. Co? Že entá vlastně na 3 na entou bude 3. A je strážníka, který není konečný. No, ano, ale může se vybrat čtyřku. No, když se ukázat. No, a to když se ukázat. Jasně, to, teď si to tě zkuším pro trojku. Já takhle. Pak už dobře prostě. No, asi jo. Jak z tohohle udělám N na N? Jako já vím, že to tam je v tom schovaný. To je tak tam ten krát. Ten N minus dvakrát. Tohle tady je úplně jednakrát. To je fakt super, kolikrát to máme. Tohle bych uměl roznásobit, tak to bych se mi hned narušil život. Asi dá dokázat, že jo? To jsme si mysleli o tom s ním levo dole a... A když to zkusíme konstrukčně, jo? A indukcí bys to nemohl dát? Nejspíš jo. Ale odkud, počkej, že jo? Šestka ti to nezvládne. Těsně ale, takže se jenom faktorál by ti to nemohl dát.
Právě ono, když si rozpadneš fakturál takhle, tak tady je dohromady n prvků, tady jich n minus 2, což je jako ta trojka minus 1, tak tady ty jsou větší než tyhle, že jo? Tady jsou trojky, tady je 3, 4, 5, 6 a tady. Takže jde jenom o to tenhle ten začátek, který je tady větší, tak aby tady byl dohnaný někde. Nikde vejš. Já jsem se dohnat, no. Asi by teď to měl jiný přístup. No, ale to že není snudno, jestliže... A to si říkáš půl hodiny, že to prostě... Jestliže tady to je 2, tady to je 9, tak prostě tady zvolíš milion ty členy, který prostě bude... No, jak to ukážeš, že jo? Platí třeba ten... No tak jako, že tam milion ty členů bude, ten si můžeš poslat komkoliv, že? No, dobře, no. Takže když se zvolíš n milion, tak určitě bude větší než 9 děleno dvěma. Jasně, no a přijde mi to stejně jako tam ta n, ta vlastně z n na n půl, protože si tam jsou minusy, ale tak když to přijde leto, tak to třeba není. Ale tady jako víš, že pro dostatečně velký n to bude platit. OK. Tam, jo? Víš, že tam, jo? Ne? Kde je to, myslíš? Tohle, no. To oranžový, že menší, menší rovno, než ten faktor je pod tentou odmocí. No, jako můžeš, ale tak by to chtěl nějak dokázat. No, to chtělo, no. Stejně jako bys to nechtělo víc dokázat, než no, to víš. No, tak jestli jsi zvolil nějaký... To je prostě A. Okay. Že to bude A. Ne, tohle to je A minus 1, A minus 2, tady to je N minus A minus, minus A minus 1, minus A minus 1, tak tenhle ten, tenhle ten začátek je A minus 1 faktoriál. Tenhle ten je A minus 1 na... Ne, to je A na A minus 1. Takže ty víš, že tady na začátku musí být něco, co má hodnotu větší než A na A minus 1 děleno A minus 1 faktoriál. Aby prostě ten cancor, o co je ten cancor větší než tenhle, tak potřebuješ N-ko od začátku. Potřebuješ to na začátku? N-ko. Co? Co potřebuji na začátku? Děláte, no? Potřebuješ tak velký enko, něco na začátku toho výrazu. No, asi nějaká formula. Co? To říkáš furt dokola. Každý tvůj důkaz skončí, no, to tam bude. No jako, pak když se zvolíš nějaký A, tak tohleto se spočteš snadno, je to nějaký koneční číslo, že jo? No jasně, ale... To kolikrát je tohle větší než tohle. Jasně, já čekám bych, že ve formálním důkazu řečeno, jak ho zkonstruju na základě toho A. Se někdo konstruujeme 0 třeba, první nevyslouchosti, 9. No, jasně. Tohleto je větší než tohleto tolikrát. Aha. No, takže z tohleto vyjde to, co tam potřebuju. A to se... Cože? Co tě nevíme tam a tam? Jo, to se mi docela líbí, a bych to chtěl jak formálně dokázat. No, ano. Takže já to chápu, mi přijde všechno, co říkáte, ale chtěl bych nějaký formální důkaz, že s tím, i když tam něco počítáš, že je to pořád jako v pohodě. Že to počítáš jako dostává dost, že? A čím jdeš dál, tím větší číslo počítáš. To jsem tohle zkoušel tu indukcí třeba, ale jako... To je strosko tam... Tak jako by větší čísla odčítáš? Jakože pak máš n minus 10 na Google Plex, třeba. Takže tam máš, že určitě. No tak to...
Jako nejvyšší koeficient máš na entom. Už nás na samoro, ale dokážeš, že se to někde nedostane. No, to dokážeš. Už to dokážeš. Toto jsem myslel, že to je triviální, tak se zapisnu. No je to stejně triviální jako tohle. Řekl bych, že to je... My to asi nevidíme. Já jsem se nezmyslel, že to vlastně... Aha. Takhle triviální. To znám, no. Jo, tak on... To skončíš 5 hodin. Tak si zjistí, že to fakt bylo triviální. On by řekl, že ty NK, tak jsou tam jako N na N tou a druhý člen toho binomického rozvoje, tak je N krát N na N minus první. Jakýho binomického rozvoje? Když to roznásobíš, ne. Co? Tu říkáš binomického rozvoje, to roznásobí dále. No, máš tady NK, to je ty závorky, že roznásobíš, tak ti tam vyjde, vynechám ty konstanty, ale jen ty no, závorky, tak ti tam vyjde n na n tou no. Minus n krát n na n minus první. Což je... Což je, z tohletoho se ti stane nula, to, takže pokračuješ až dalším členem, takže... Co? Ne, nechápu tě. Jak to, že? Jak to, že ne, to nevím. Co? Nevím, jak to, že tě necháme, ne, ale necháme. Čus. Já, tak sorry, budem potišit. Takže nebudu mlátit nerouška, jako to nejde. Ale možný, že to prostě ten kázeť, jak můžu, to tabule to slyšet, protože slyším každou fix. Já, tak nemáš punty. Máš punty. Tak si jde. V N team, že N je 1 až 6, šuplíků, tak jsem děláš úplně dole. To poslední, tedy. Tak si definuješ úplně dole. Aha, tak teda. Máme N to odmocněno ten faktoriál? Tak to máme mít. Myslím si, že to je nekonečno. Máme, víme, že to je menší rovno nekonečno. Ale myslím si, že existuje, to je omezení nekonečno. Tak to je pik. Co? To je pik. No, když myslíš. No to dobro. Proč to můžeš takhle přepsat? Protože tohle je M, tohle je 1, tohle je M minus 1. Je takhle. To je svá kulový. Je problém s tím přirovnáním, protože u těch nekonečných součtů nebo součinů to je docela náhodno. Takže by si dělal ty věty o přirovnání řád, takové věci, které jim nemůže. To je prostě nějaký jasný způsob, jednoduchý prostě. To je. N na třetí minus 3 N na druhou plus 2. To je tam, proč tohle nerovnost vyšla, i když neplatí. Nerovnost má rovnost, ne? No, nebo rovnost. To... Jak neplatí? Počkej, jak dva? Co? Počkej. Říkáš, že tenhle slučin je dva, jak? Přičemž N rovná se 3. A počkej, proč se to roznáte? Je to ještě jedno. No. N na druhou, minus 2E, minus N je minus 3E, no. Plus 2. No. Teď to roznáte víš trojku. A ten se rovná 3, za trojku vrazíš N. To je nějaký divný.
Ne, protože tady je nkrát 2, jasný. No, to je, no. Jo, takže 2 n, takže se to rovná 6, ano. Jo, a to je přesně to, co jsem tady říkal, jako v tomto nejvyšším řádu. No. To n na druhou je tady jednakrát, no. Ale n je tam nkrát. To znamená, že ten nejvyšší řád a ten pod ním se ti odečtou. Jo, aha, čeká. Zůstanete jenom ten zbytek a nevím, jak moc se to bude opakovat potom, protože pak už tam jdou ty kombinační čísla, ty zvaleny tam. To je problém s tím přerovnáváním nekonečných součinů a řad. Tohle je, chápu, to je N, myslím, že tohle je N plus N. To je minus. To je jedna. Tohle je jedna? Tohle je zvala tak? Tohle je 2N. Tohle je minus jedna? Tak, OK. A teď štelci mi pomůžu v čem? No, že tohle je evidentně větší než tohle. Protože mu stejný tohle má větší tohle. Ale takhle jsem to dal, bude pořád zmenšovat. Teraz. No. Zvětšovat. Jo, ten rozdíl bude, ten se bude na tom větší, to tam větší. No, takže tyhle věci tím pádem budou čím dál větší. Takže pokud je ta první větší nebo rovná N, tak je to druhý budou větší nebo rovná N. Jasně. Zase ne, tak ale jo. Asi jo. A se půjde hodně u ní. Tam bude, tuším, nějaký úplně druhý argument. Že už mě to zajímá. Čtyřka. N ta odmocnina je větší rovno, teda sorry, N faktoriál je větší rovno N půl na N lomeno třema. Jak na to přijde? Počkejte, si napíšu. N faktoriál, tohle jenom kam? Třeba sem. N faktoriál je větší rovno N půl na N tři. Ne, N půl na N tři. Tak to bych odhadl úplně nejedná. A tohle, že by třeba tohle šlo líp indukcí než tamty. Pro jedničku to platí, že jo? Hlavně to může přestat platit třeba pro dvojku a začít pro trojku. Ne, jasně, tady to bude pořád odmocně, ne, počkej. Třeba pro trojku. Máme tři poloviny na tři třetiny. To platí. To platí a pak to budou na čím dál tím menší zlomky, že? Takže n plus 1 faktoriál je n plus 1 n faktoriál, což je to něčím super větší rovno, n plus 1 n půl. No a jak zase z toho nemám prostě vyrobit n plus 1 polovina n plus 1 třetina. To je random nerovnost, přijde. A mě to tohle dokazuje v akci? Mě to vůbec nepíšou, to dokazuje. Jako nějaký přímý důkaz, že by jako třeba to umocnil na třetí? Jako očekával bych mě něco podobného, jako tohle akorát je jednodušší. Možná. Když to umocnil na třetí, je dostanou n faktoriál na třetí, je větší rovno n na ntou, lomeno 2 na ntou, no to teda zase úplně nevidím. Kde se mám vzít? Můžeme nějak si jako rozmyslet, co se mi tam kde zkrátí. Mám N. N minus 1. N minus 2. Tak dál. Třikrát. Tohle je jednička, N na N,
Tohle menší než jednička, tohle taky menší než jednička, tohle taky menší než jednička. A pak tam mám spousta těch pastrálů znova. No to větší to bude asi. No už já chci větší hlavně. Ono to byla šílená otázka, jsem si jistý s tím, ale no. Jestliže MNHO je řádově menší než N faktoriál, jak jsme tady dokázali a... Co to dokázali? Jo, tak musíš tady tím zapisování, ok, no. Tam je to důkaz. A to je menší než N na N tom. Tak potom musí existovat i nějaký N na KN, kde to jakoby překračuje tu hranici. Jak to myslíš? Jakože bych tady měl třeba N na N třetin. Je takhle. Třeba N na N. No, asi jo. A jako pro nějaký K tam musí překročit ten faktoriál. To by mě zajímalo, to kolik je to K. Tak to v podstatě hledáš své N0, že jo? Vidíš, jako tedy, že to platí dál. Když to škatka. Já fakt mě zajímalo, přišli tady na tu nerovnost, jakože. Tam bych čekal, že to nějak bude ukázat. Nějak. To bych zadal na papír chvilku. A tam to indukcí asi nebude tak těžký. Protože je asi lepší začít odsaď a ukazovat, že to je menší. N plus 1 polovin. Teda si nemám chybu, to je taky možnost. N plus 1 třetin, to je to samý, co N plus 1 polovin na N třetin krát, tak mám si chybu, to je na N třetinu, co? Já jsem to nechal na prvou, tak to šej, teď uvidíme, co si chtěl, že na to budu moc jiná. To je n faktoriál, takže bych předpokladoval. No, tak to s tou dovolností moc nemusím hajit zlo. Ne? Ten dovolností vlastně nebyla. Tak to vynásobím. To je n plus 1 faktoriál nad 2, to je menší než... Kdyby. To známe.
Vlastně tak. Třetí vlastně z velkého čísla bude jednička, že jo? Co? Třetí vlastně z velkého čísla bude na jedničku, jsem chtěl říct. To bude. Samý. Tak, pomůžu mi to k ničem.
Já bych to sledoval. Vymyslet nerušuje ukázat nervnost. Musí být strašně jednoduchý, ale... To je taky napsaný, když je to tyhle napsaný prostě jako fakt. Tohle je větší než tohle, tohle je vlastně to dál. A vím, že prostě můžu doleva přidávat enka tak dlouho, než to prostě bude platit, ale jak to napsat, ty? To je pak vůbec cítě, protože už velký písmenka. Všel na zet, ale to bych se bál zase. Ty, já jsem se stal jenom po háčko, teda. A vůbec se to neznám. To chápu, když jsem háčko, jaký už jsem důma. To je, prostě nechápu, proč ta nerovnost. To je prostě úplně... Koukám, že většina odmocnění, který jste nám dopsal bez čárky. Prvně na začátku jsem ti říkal, že budeš mít radost. Já jsem ti například radost. Já jsem odmocnění nepsal. To jsem nevěděl, že určitě myslíš tohle. A za zmysl. To, že tam píšeš, že ta odmocnění jsem faktoriál. OK, chápu. Tak se taky budeš mít radost. Vím tam radost. An easy way to approach it is Stirling approximation, ten faktorál je přibližně. N na N lomeno E, to celý na N, krát odmocněna ze dvou pi N. To je to jaká, to je A tady někdo zkouší nějaké inequality a nachází, že N faktorál na druhou je větší než N lomeno dvěma na N plus jedna. Zjistím, jak to konečně ty nerovnosti dělají. Ne, 4 a
platí, já nevím proč. Tak se teda dostaneš k tomu, že... To je... Bych potřeboval, aby to bylo půl, větší než A na 4A. Myslím, že je to 3 poloviny A na, teda 3 poloviny N na 3 čtvrtiny N. Cože? Jo, jakože když se za A nasadíš, že je to N čtvrtiny. No, A je nějaký zvolený, to je v podstatě dolní hranice. Takže dolní hranice. A když ti řekneš, že to tak musí platit. A teď se snažím najít nějaký N z toho Ačka, pro který bude ta nerovnost platit. To nějaká, a nevím, která to je nerovnosti platit. Když operuji něco jako n se rovná 4a, tak to platit bude, podle mýho. Ale jak to... A to teda dokazuje ta nudle, kterou jsi napsal? No zatím nic, ale měl by dokázat tuto. Že když se vyberu n takhle, tak ta nerovnost bude platit, trojka je a. Znám v podstatě dokázat, že 4a faktoriál je větší rovno a na 4a. Mm-hmm. A zatím jsem ukázal, že to je větší než 6a na 3a. A jako tady to už je kurva velký, to prostě bude větší než tuto. To je asi argument kurva velký. Aha. Tak schopu se správně. A to je 3a na a to. Thank you.
získáme něco? Ne. Ty? Myslím, že to... Jestli tady to oranžový ne, nepovažuješ za důkaz? No jakože... Je to logický, ale... Mám pocit, že by to chtěl asi formálně nějak zapsat. Počkej, já mám kam formalizovat. Máš co, proč to mě asi? Je nějaký postup, který je taky nevím, jestli je úplně důkaz, ale hlavně ho nechápu. Už tady se začnu ztrácit. To zvládneš. Ale ani jsem se nepochopil to v těch třech tečkách. V mých nápise. To je, když pochopíme, tak mám to celý lepší život. Ale to je přijde, že raz porobí to mimo. Já si to taky přijde, porobím. Jste stejný, různý, není, nevím. Končí to úplně stejně, jako to máš. Nějak se k tomu dostávají. Když ti to vytvoří na sudí a lichý. To je jenom formulita, protože... Ale jak si mi vysvětlíš tady ty tři tečky v tom, tak... Co tady je? Jak tady přede mnou? Tak... Oni se zase nějak navzali, že vždycky jednakrát N. Nebo krát ten minus jedna, krát ten minus dva, krát ten minus tři, jasně. Jasně. Aha, a pak proč to mají větší místo každého na celé N půl? A totiž ho napsal, když se bude hlídlo N půl. Já jsem to dal ještě trochu jinak. To mi přijde asi logičtější, jo, asi mám to si tuším, proč je tam N půl. Ne, protože je to vždycky tam. Jo. Tam je takový průhlednější asi. Jako možná jsem to bylo úplně správně, ale nechápal jsem to. Tady bych křížek. To teď, že chvíli bych píčel, že přece to řešíme furt dokola. Jako, že to mi to trochu slabší, že tady mají N půl místo N, ale to dá taky vychází, ale napadá člo dobře to v pohodě. Přesně, to vlastně není slabší. Ale tady je asi golfen, trošku postup. Nice. Teď mám hodně efektivně jako Adamovu. Kromě toho, že Adam by měl nechal na křížky určitě. Ještě to tady by v nich pár hodnot n na n půl děleno n faktoriál. Takže je vyšší, že to je to skoro, že to nechnula. Ty, ježišmarja. Faktoriál. Dvakrát N minus 1 na druhou. Krát N plus 1 na druhou. To je velký číslo. Moje číslo. Prostě. Jak se dostane z toho první řádku na druhý? To je velký číslo. To jsem řekl. Tak pravdama máš, že vzali jedničku, no. A se byly to N-kem. No. A to tam máš dvakrát. Vzali dvojku, a hrát se byly to N-jedničkou, dvakrát N-jedničkou.
to máš dvakrát. Jo, jo. Tak ne, to nejde bylo pochopit. Respektive. Bych tam mohl nezadat asi. Tak. N půl na druhou. N půl na druhou. No, jasný. Tady jsi našel, že n krát na druhou je větší než tohle, no. Že jsi to n krát, když máš toho vlastnilo, tak paní tohle. No. Tady když, tady bylo co, to odnocní dvojkou, tak platí tohle. A to mě zajímá přesně, proč? Jo, ten tam vlastně ten, faktorál, to je ten příklad, co řešíme, že jo? No. A ten je větší než něco takového, což ti bude k čemu? Počkej, proč to je tohle nebo tohle? Tohle. Počkej, n půl na jednu polovinu plus n. Takže tak to je n ta to je druhá odmocnina n půl, že jo? Krát. Jedno lomeno, no, dvě enta odmocnina n půl. Jasně, tohle ti jde k jedničce, ne? To je jako enta odmocnina n. A tohle ti jde k nekonečno. Takže z lidí to jde k nekonečno. Je to k jedničce, dvě n. Tady k jednice, ale bude to k ničemu, nebude to k nule. Jo, ten ta odmocnil s n k jedničce. No. Tady je to ještě celý odmocněný. Tak jsou hned k jednice, ne? Takové ke zprostnice. Mám být dvěka. Dokonce. A tady to... Tu půlku by odsaď vyndal ven, to je jo, tak to něco to. Jako... A to je dvě enta odnosně ze druhou? Z jedný poloviny, tak. Takže tohle to je k jednice a tohle to bude, to bude taky k jednice. No, jo. A tohle je nekonečno, nebo to je nekonečno. No. Obrudně to ukážeš pro svý členy. Tyhle, tak to je brutální. Příklad těžký. To hodně se měl mezi poslovnosti. Potom jsem trošku ztratil chuť. Jsem listej.
potřebuji tam vyřešit. Tak jo, budete fotit? Jo, to nefotím, protože to musí lidstvo teda zažít. Cože? No, musí lidstvo zažít. Má to na streamu? Reálná video, který já probíhá. No, to někdo koukat nebude. Ne, že bude ty fotky, jo. Právě jako... Jako, já jsem říct, že bys se mohl sdílet, ale tvůj profil se jedním to nefletuje. Proč tu lajku, co tam vždycky máš? Teda většinou můj, teda, když už tam jeden je, tak většinou můj mám pocit. Jo, a děti lidi jako, OK, to je pravda. To je takový no, děčný je, téma no, lajky. Český děti. Jak mi připadá, že jako mě už jim víc za lajku. Jo, ale jsem, když tam máš blbost s dítětem, no, má, tak to je jedině. No, ale to jako nejsou... Nejsou oni tak mý známý, spíš Štěpánkovi. Jo, tak jdi tam srdíčku, jdi. Jiný věci teda. Takže říkám, že můžu sledovat jenom tebe a mé oprázky, protože tam sdílí, že si všechno, co oni sdílí v poslední době, v podstatě. Jo, tak oni mají různou kadenci. Máme posloupnost, teda rekurentně, ale je zajímavá tím, že nemá zadaný první člen. Jenom o něm víme, že je reálnej. Mm-hmm. Tak, a vím, že dobrý postup je si to rozdělit na případy, kdy to je větší než jedna, ten první člen, a kdy je to menší než jedna. Proto, a pak jedna, to se právě pro jedničku to vychází stejně. Protože tady vyjde jednička, jsem tam jedničku. Takhle to je triviální. Pro jedničku to je taky relativně triviální. Já jsem si zkusil nějaký člen a vypadá to, že to bude k té jedničce. Takže si chci dokázat, že to je omezený jedničkou. Tak to bylo indukcí, tak A1 je větší než jedna. Potom AN plus jedna chci. AN půl plus jedna lomeno a dvě AN chci, aby taky bylo větší než jedna. Takže to vynásobím ANkem, což je v pohodě, protože to je kladný. Dokonce větší než jedna. AN na druhou plus 1 je větší než 2 AN. AN na druhou minus 2 AN je plus 1 je větší než 2. Si součet násobek, takže to je minus 1 a minus 1. Mm. Takže pokud AN je větší než 1, nebo je AN větší než jedna, tak to je větší než jedna, všechno, tak to je truft, takže vím, že to mám omezený z dola jedničkou. A teď bych chtěl ukázat, že to je monotónní, takže AN a dokonce klesající, tak teď si nesples, tak. Takže to je jedna polovina AN plus jedna lomeno dvě. A N je menší rovno A N. Yes. Takže zase vynásobím 2 A N. A N na druhou plus 1 je menší rovno 2 A N na druhou. Mm-hmm. Takže A N na druhou minus 1 je větší než 2. Neboli AN je větší než 1, což víme, že platí. Čili je to monotónní a omezený, takže to má limitu. Já říkám, že ta limita je nějaký A, takže tohle zlimitím a mám, že A je 1 polovina A půl plus 1 je A. Yes. Tak, není to to samé, co tohle náhodou asi ne. Takže na sobě můžeme A, což je 2 A na druhou plus A na druhou plus 1. Co to melu? Tak. Plus 1? Ano. Takže A na druhou je 1, takže A je 1. Jenom z jednička to není, protože to mám. Ano. Dobrý, tak to bylo easy. Tak, a teď ten druhý. Když A1 je mezi mnou a jedničkou. Tak jak jsem to dělal. Tak
Jo, tam mi přišlo, že ať vezmu cokoliv, tak to první jako vystoupá na jedničku a pak mi to klesá jednice. No potom to je stejný, jako kdyby si místo A1 vzal jedno děleno A1. Místo A1 bych si vzal jedno děleno A1? Proč? Ale je to stejně, protože tohle dvě věc se akorát přehodí. Nechápu asi. Že to tady budu mít ty... Jo, jasně. Tak to jsem si nějak řekl, OK, budu to dokazovat prostě od A2 a budu to mít se někdo tady. No, ano, jestliže... Já jsem to dělal, ale... Jestliže A2 ti vyskočí na jedničku, jsem podle intervalu, tak to máš vykázáno. A to je ten nějaký zlatý nic smyslů, a už nevím, v čem spočívalo. No, protože jestliže A1 máš mezi 0 a 1, tak tohle to je větší jak 1. Tenhle, že jo? Mhm. A... Tohle to je menší jak 1. Výborně. A celý to půlka. Celý je to více jak 1/2. Dobře. A... No, dobře, takže řekněme, že A2 bude větší jak 1/2. No. A když spočteš A3, tak tohle to je tím pádem minimálně 2. Jo, jasně. Plus ještě něco, takže A3 už bude větší jak 1. Jasně, určitě. A pak jsem, já už asi měl problém ukázat, že to je omezený jedničkou od A2, jsem si to jako vzal, protože že vždycky, jsem tam cokoliv, to bude prostě A2 bude větší než 1. No indukcí, jo, tak A2 je větší než 1, potom, co to je za píčo? Píčky, který omezení teď ukazuješ, který ještě nemáš ukázaný? No chci ukázat, že když už skočím na tu, už nevím, jsem to sami se tady, ne? No to už se tady, jo. Tak ještě jsem přemýšlel, že jsem to psal, no, to je triviální. To nevím, ale ten případ, kde je to menší, jak mohlo mě zajímat. Jo, jasně. Či to menší? No, tak to mi řekne, v podstatě. Menší jak 0? Jo, menší jak 0? To je zvaraný tím, že A je větší než 0 prostě. Jo, tak to je. To můžeme zkusit, tak. Jako co asi vyjde. Já vím, že minimálně od A3 to prostě bude na jedničku. Jo, jasně. Takže... V případě nevím. Takže to je. Nechápu, co tam nemá znamenat. Ne, já jsem se snažil dokázat, že... Opravdu je A2 větší než 1 bez toho, abych to zkoušel tady, už to chápu. A2 vím, že je 1/2A1. To je možná první problém, že mi to nevyšlo, třeba to mám... Ne. Protože tady to mám blbě, třeba to mám správně. Takhle, to všem odkývá. Ale takhle. Neboj se, já ti to odkývá. Tak, tady mi třeba chybí... 2 v tom sešitě, protože proto mi to nemohlo být. Takže 2 a 1. Jo, počkej. To se mi bylo vyšší než 1. Tak to mi to vyjde. Takže to je A1/2 plus 1 je větší než 2 a 1. A1/2 plus... Jo, tady ta dvojka mi chybí sešitě, takže možná proto na hovno, tady nebude to takovýho, takže ale to je 1-1, ne? 1-1, no. Takže z toho plyne, že A1 je větší než 1. To je tři špatný. No, já myslím, že pro A2 to prostě ještě nedokážeš, pro A3 jo, ale pro A2 ne. No a když to udělám pro A3, tak mi analogicky vyjde, že A2 je větší než 1, ne? Když se udělám pro A3, jo, a chci říct A3, je teda 1/2 A2 plus 1/2 A2, a chci to víc než 1. No. Tak udělám úplně to samý, vyjde mi tenhle rovnice, tady bude A2, tady bude taky A2, čímž vyplyne, že A2 je větší než 1. No a to tam už budeš mít předpoklad, že A2 má nějaký parametry. Co? Jaký? Je to A1 je 1/2, jo?
A2 bude jedna polovina krát jedna polovina plus 2, což je... To je... 5 polovin. 5 polovin. 3 čtvrtin. Takže 5 čtvrtin. Takže tak už jsme se dostali na jedničku. Jasně. Zkusíme A1 je 1 čtvrtina. A2 je 1 polovina krát 1 čtvrtina plus 4. Jo, takže tady už jsme na dvojkou. Jasně, takže na druhou stranu. Na A1 je... Na setina. Jedna co? Setina. Ne, naopak, ne. Počkej. No. Potřebujeme něco jako 9 desetin? No jo, jo, to je to. To je uchylný. Jedna polovina krát 9 desetin plus 10 devítin piči. To vypadá, že... Jedna polovina krát 81 plus... To je to někde máte například. To 81 devadesátin. To je škoda, že si to nejdu, ale jsem si jistý, že jsem to počítal. Tohle to je těsně nad jedničkou. No, to je no. Říkám, jak to dokázat? To platí vždycky. Když použiju tohle, tak mi vyjde, že A1 musí být nad jedničkou. To je blbost. Ale když použiju tohle, tak mi vyjde, že A2 musí být nad jedničkou. Znova, tady to je mezi nulou a jedničkou A1. Yep. Takže A1 je... 0, 1, takže A2 je 1 polovina 0, 1 0, 1 0, 1 tohleto je větší jak 1. Počkej, když na sobě číslem nerovnost, který je menší než 1, co přesně se stane s tím nerovnitkem? Ale jsi s ním něco nevěděl? Ne, když je větší jedna, je to stejný. Jo, ale tohle je větší jak jedna. Tohle je menší jak jedna. Ale dohromady to je větší než jedna, ten součet, jo? Zjevně. Dohromady ten součet je větší jak jedna. Takže ano. Já můžu zodpovědně říct, že celý A2 je větší jak žádná celá pět. Ano, což jako je fajn. Jasně, a tu A3 z toho odvodí, opravdu mi to je jedno. A já chci dokázat, že A2 je větší než jedna. Takže tohle je větší než jedna, tohle je menší než to, tak něco jako... Jako něco jako... Jedna A1 jedna na druhou plus jedna. No, teď jsem to chtěl A1. Tak zmínit. Tak tohle je jedna lomeno nějaký desetinný číslo. A jedna lomeno nějaký... A víc než nějaký desetinný číslo. To, když to vydělíš něčím mezi 0 a 1, pak ještě zvětšíš. No to chápu, ale si ale... můžu odvodnit, že to zvětším aspoň na dvojku, to no, je těžko. Takže my potřebujeme, aby A1 na druhou plus 1 děleno A1 bylo větší než větší rovno 2, jo? Jo, přesně to bych rád. Takže A1 na druhou plus 1 větší nebo rovno 2 A1, no. A to už jsi tam měl někde. No, rings a bell, a je to to samý, jo je, přesně tohle. Takže se odvětí, že A1 je větší než 1. A nebo, že je větší než 1. Takže se na výběr. Jak když to tohleto funguje? No, to přesně na to se ptám. To je 9 desetin na druhou plus 1 děleno 9 desetin větší rovno 2 181 setin je větší nebo rovno 18, 180 setin. No, to funguje, ale proč? Nevím.
zjištěné k tomu předtím napadlo, že tohle je aritmetický průměr těch dvou čísel. A průměr je vždycky větší než to menší číslo a menší než to větší číslo. Takže tím by se to tak nějak dalo dokázat tu monotónnost a asi i omezenost. No, monotónnost to pro ten případ má asi jenom pro jeden nebo dva body, pak se ten směr otočí. No tak mluvík je to monotónní prostě, řekne. No, to jo. Ale to máš dokázat, ne? No, ukázání pro A je jedna větší než jedna, ale jako na té druhé části to bude jednotný, jo. A je to menší než jedna, větší než jedna, A jedna na druhou plus jedna, A jedna, kurva, píča, zrana. Jako ten příklad nám zpočtený, že? Ale mě ještě zajímá, proč je A dva větší než jedna. No, proč, jak dokázat spíš? Jaký jsou kořeny tuto? Jednička, ne? No, ten druhej? Jednička, ne? Co znamená? Ten grof vypadá takhle. Jenom v té jednice to nefunguje. Jak v té jednice to nefunguje? To, nebo respektive tady to je zafunguje všude. Tady to je vždycky větší rovno 0. Vypadá takhle přesně? No, počkat, to je v jedničce, tak. V jednice, to je jednička, takže ten graf vypadá takhle. Takže pakliže A1 je jedna, tak A2 je jedna. Ale pakliže A1 je menší nebo větší než jedna, tak A2 je větší než jedna. Jednou, druhou část, a když pokud A1 je mi, co? Myslíš, že A1 rovná se jedný? No, to je ta první část. A1 rovná se jedný, pak A2 je jedna. Pokliže A1 se nerovná jedný, pak A2 je větší než jedna. Já se to nevidím asi. Tady nemáš žádnou zápornou část u tomu grafu. OK, ale jak ten graf souvisí s A2? To je graf této rovnice. Tebe zajímalo, kdy platí, že tohle je větší rovno 0. A to je vždycky. Je takhle. I guess I have it. Cool. Jo, kdyby se ptal, kdy je to větší než 0, to znamená, že A2 bude větší než 1, tak je to všude kromě tohohle bodu. V tomto jediném bodě, tak A2 je jedna. Ve všech ostatních případech je větší než jedna. Yeah. Ale to vlastně z toho vidět, vlastně, jak říkal Adam, jestliže AN máš jedničku, tak tím jde A2 jedna. Ale jestliže AN pošleš nad jedničku nebo pod jedničku, tak jsou to symetrické případy. To je prostě 9 desetin a 10 devítin, jak se to musí chovat stejně, že jo? Takže jestliže to funguje pro 10 devítin, tak to musí fungovat i pro 9 desetin. Jasně. No a dva bude v těch případech stejná. Jasně. Jo. Cool. A zajímavý by to bylo pro ty minusový číslo. No, to asi to. Víc je to dobře, ne? Mně to platí, furt to platí. To říkám. Já bych něco dělal ještě, ale nebyl to prostě prosím. A nevím co, já bych to přijít nějakou analýzu. Ty věci,
Já to je pěkný, když člověk nemusí napadnout. Blbý, že tady vždycky vidíme rovnou řešení. Chci zkusit ten, co napsat mi rušku. Savo. Savo. Myslíš, že bys se rád napsal? Já bych něco říkáš. Jsi řekl, že se rád něco napíšeš, ne? No, myslíš, že když první prvek bude milion a druhý jedna miliontina, a milion nebo jedna miliontina, tak druhý prvek už bude stejný. Ano. A přitom taky jednoduchý. To dává smysl. Ale kdybych to měl vymyslet, tyhle, tak to nedám. To se nedá. Suma? To je takové, že jo. Dejme tomu. Že se to... Od Karuna se 0 do N. No, přesně tak. Z N nad K. Psát programátorsky, ty vole. Odkazuješ na tu diskuzi o foru. Rovná se 2 na N. Dokáže to platí pro všechna přirozená N. Jistý co? Ty to má platit, jo? No. A nebo spíš vyvrátit? Když si to zvládneš, tak to vyvrátíš? Ty vole. Zde jsem vtý, když ukážeš, že mě zapletl už asi několik set let. Tych taky, že to znám minimálně. Ale víš, kolik takových chytrých lidí teď existuje? Který no. Dokazují, že se všichni několik set let pletou. No, myslím, že dost, ale no. Ty jsi mluvil, že ty to vyvrátíš, ne? Chytřích lidí. Ty vole, teď jsem skončil. No, a Nko, Nko je konstanta, takže můžeme zkusit hodit ven, jestli nám to pomůže. To ještě nechám, no. Já to s někdo zpěkám se. Ale, když se tuším, co to má dělat, tak tím tě to zkusíme. Takže to tu zase, n faktoriál dvě na entou, tak. To nebylo? Jo, bylo, jasně. No, jo, no. Tak, teď co bysme mohli? Spočítat. Vrátit to. Vrátit to. To máš li rád. No, až to mám. Tak moc triviální to je. Víte, že to je triviální, nebo že to platí, nebo se píče všem přesně. Ne, že už to máš. No, před teď tě dopisuju, víte, no. Tak jest to mám, okej. Okay. Tak. No, ser bohá. Ale když víš, jak na to, tak víš, no.
Tak si poradit, tak řeknu. Jestli nejdu nějaký těžší příklad. To ty máš nerad mandarinky, co? To je ten McGannit. Genius, ty jo, jsem to tak rychle odhad. To bychom se spíhnali, že nám při další věci, abych ho nedělal, jak bych to poslal prostě. A třeba bych měl, že mi to funkce. No to, ty má, anebo je to prostě takové jako jednoduše... jedna plus jedna ento třeba. No třeba? Proč jsi to psal tak dlouho, když jsi viděl, jak na to? Já jsem si tam asi napsal podle dynamické věty, si větě napsal, to je n nad nulou krát jedna krát jedna plus n nad. Aby se to mohl přečíst, až si to budeš číst po večerech. Přesně tak. Jo. Aby se mohl masturbovat nad tím, jak je to krásné. No, ale to už je úplně hustý, jakože tohle platí. To mi nikdy nenapadlo. Že tohle to plyne úplně jednoduše. No, platí, dokážeš si tím, že každý dynamickou větu. No, jo. Ale dynamická věta třeba bude méně než tohle. Taky jsi se zdívil, že to platí na první pohled. Na první pohled jo, no. To by jenom vždycky vidět, že řekl, OK. Pak jsem se kouknul z krabice. No. Z krabice? To bude box. Aha. Tak ono to má i kombinatorické vysvětlení. Předpokládám, pokud tě to nemělo, tak ho teď základě toho vysvětlíš. To je výraz intuitivní. No tak jako jo, v podstatě počet všech možných výběrů, že? No. Že když budu mít N flíku a N bude 5, tak možností, jak je vybrat nebo nevybrat, je 2 na 5. Ano. Jo. Tak to teraz. Teraz to bych chcel. Dobře. Děkuju. A tak je to vlastně vyplývá z poslova trojúhelníka. Proč? Protože každý číslo vlastně ovlivní ty dvě čísla pod ním. Mhm. No a takže vlastně ten součet se zvejnásobí. Makes sense. Tak to je tady. Takže se Führer Gruppe. Z těch grup je úplně strašně moc. Cyklická, necyklická, diagrální, abelová, symetrická, booleová. Ještě existuje přepříšerná grupa. To je, nevím, jak se to má říká česky. Jo, Monster Groove, ale už si nepamatuju, co to je. Ale vím, že to měl někdo nějaký na profile, nebo někdo. Tak byl One Run. No, ty kdy přijdeš, no. Jo, free, jo, ale víš, už co to je. Ta Monster Groove. No to přijme jako nevím, jestli to bylo to, protože to je dost pozitivní. Aha. Ale znamená mu šoku grupy. A vysvětloval tam, jak se jako prostě čočlení grupy. Jo. A v té době jsem měl nejednoduchý celý grupa, tak jsem to možná spíš ignoroval. Co budeme dělat? Prosím. Co? Co budeme dělat? Jsi říkal, že jsme tam měli stupnit. Co říkáš?
Když řekli jsme to mě stopnout? Až půjde. Jako můžeme už jít svoje na obě hodiny. No právě, zřeším to tam. Zruším lidi děli matiku ještě. Ale nevím, co s tím matiky dělat. Ukaž to mi, kde to s tou odmusinou. Tady to jsme podmáš. Jako? Jsi říkal, jestli, že... Je tohle, to bylo, jako, o tom můžeme dokud vymyslíme, ale když... A ty jsi ho dal dohromady. Ne, já jsem ho pochopil dohromady, ale nevymyslel jsem ho. Takže jako, když ho vymyslíme a já si vzpomenu, tak se můžu podívat. Limita AN, a teď něco tak právě teď víš, ale určitě je to takhle. Prokladný, takový ty věci. Jo, rovnou kata, jo. Rovnou kata, proč se omezovat? Tak jako tam... Z definice by to nešlo. Ani ten glas ve skriptech není z definice. A jen z definice by to teoreticky vyměnilo. Který mě už měl. A minus A je větší než epsilon. To by mělo jít, že... Signál. To je větší než dělá srdce, jo, já. Sebe. A je ten masochismus. A N minus A je větší než epsilon. To chceme, aby odmocnila z A. N kata minus odmocnila kata z A byla menší než epsilon. Přesně. No, tak to je vidět, ne? To je skrytek, to je takovýhle důkaz. Ale Miroušek to vidí. Tak kdyby jsme dali něco jako... Zkusíme pro začátek kásu D, jo? Tak, AN minus A na kátou je menší než epsilon na kátou. Na kás. Že jo? No to jsme se moc zapomohli. To je takový myslím, ale... Co? To si takový myslím, ale... Když si to potřebuješ. Jo, ale když já se začínám tyšit, tak se dostal tu podvodoucnu za epsilon. A ještě to nevím, ale začínám tušit. Tak to nevím nič. Aha. Kata odmocněná z AN je menší než kata odmocněná z A plus epsilon. Tak se tenhle moment se z něj ptal, jak, proč to mám odmocněnu z AN, že mě myslel, jak jsem to měl napsaný. Ne, mě zajímalo, proč máš epsilon pod odmocněnou. Protože jsem si vzal prostě na rovnici, no. A celou jsem ho odmocnil. Tohle. No, jasný. Takže tam se dostalo epsilon pod no. Kátu odmocnil. Jo, já jsem právě myslel, že se to dostalo z tohohle toho a furt jsem nechápal, jako... Je takhle, jak ne, si, já jsem si nechal, co chci, ale co mám a co z toho plyne. No, jo. Nikde to nebylo trošku chci. Tak, jestliže... Tady to vidíme na kátou.
Teda oni tady rozdělují, když A je 0 a když A není 0. A předpokládají, že je A je nezáporný. Kvůli všem svým hodnocím. A sloupnosti jsou sloupnosti nezáporných čísel. To jsem víš, co reček rovnou. Minus. Minus epsilon je menší než je menší než. To proti nulu je to jednak. Proto co, A rovná se nula? No tak tam to... Je vidět, jo, mě to už nezjistili. Pro A rovná se nula, tak je to celkem stavný, ne? Nevím, Lukáš. To jako jo, myslím si, že jo. To je něco jako... Jestli pro ta A je menší než epsilon. To znamená, že... Kata odmocněná z A N je menší než kata odmocněná z epsilon. Dobře, já potřebuji trochu větší epsilon. No tak, tak si vidím, substituci epsilon 1 je epsilon na kátou. Jasně, a proč hlavně nenapíšeš prostě, že odmocníš jenom levou stranu? To ti stačí, ne? No, mám nějakou nerovnost. No. Jo, ono může být mezi 0 a 1. No. To A, M. To je ten problém. Jo, ano. Aha, jasně. Tak, když víme, že to proti pro tak indukcí. Pro všechny další reální číslo. Klam. To by šlo. Ne, to tady se vozíme na racionální. Teď se máme jedno vyšší. Toho spočetný chápu. No, pojedeš indukcí ve dvou směrech, to bude fajn. On točí větem, že jo? No, tic-tac. V tabulce. No, jako vidět to z toho je, ale to, co to nevím. Musíte si říct, že jim tady. No, zřejmě úplně jinak. Ano, jakože... Na tohle prostě... Jakže se píšou A, M, A... No. ...se rovná. A teď to udělá jakoby vzoreček pro A na entou, minus B na entou. A dělají to přes K tý odmocniny. Čili zůstaneš závorka, krátá odmocnina z A, N, minus krátá odmocnina z A, krátá závorka z součtu. A z toho si pak vyjádří tu závorku, co jsi teď napsal. No, a... To je na kátou, že jo? Ne. Proč na kátou? Na prvou. Jo, počkej, tam je jako minus krát plus. Teď krát závorka. Jo. A tam bude k minus první odmocněna s AM. Ne, ne. Káta odmocněna s AM na k minus jedna. Protože jsi pak do nás spíš. Počkej, tady to vychází takhle, ne? No, to asi taky... Ne, hovno, to není jen druhou, to je káta. No, právě. A tam to platí... No, je strašně matoucí, že ten exponent je jedna odroka, ale... Jo, to, tady to je první ten. OK. Káta odmocněná a n k minus 1 plus k
vás v životě napadlo? No to, to je v podstatě první člen toho rozvoje. Daj mi možná, o zbytek je roznásobený. No, jasně, já to chápu, ale že by mě to napadlo. Jsem tak nějak tušil, že to takhle bylo udělat, doufal jsem, že ne. Já jsem taky doufal, protože jsem se dělal v podstatě si hypotek. Minus. Plus. Nezačíní tam... To jsou všude plus. To jsou všude plus. A na to minus B, na to je A minus B, krát závorka A. Ale minus 1 plus, A na N minus B, plus A na N minus 3B. Takže na druhou A plus. Na N to K minus 2. Krát K ta odmocnina z A na první. Plus. K a N, K minus 3, K ta odmocnina z A na druhou, plus, plus. Co jsem psal vnitř, že jsem řekl? Co? Že bych napsal první dva, poslední dva. No kdy tohle, to... No dobře, první, druhý, třetí. Já jsem se čtyři, ok, jsem se řekl. Tak a poslední dva, ty vole, tam končíme. No, musíš skončit na K, K tam musí něco A, A N na první. Aha. Krát... K tam musí něco A na K minus 2. K minus 2 plus, tady takže v prdeli a tady to je K tam musí nás A na K minus 1. Tak, teď ty můžeš absolutně dělat absolutní hodnoty všude, protože tady zajímá absolutní hodnota z A minus A nějak, že jo? A tam vpravo to rozdělil na ty dva součiny. Jasný, prostě. A vyjádři si z toho tu první absolutní hodnotu na pravý straně. Aby to tam bylo málo. Tuto. Aha. Jasný. Takže to potřebuješ, že jo? Kde? O tom mluví ta věta. Že tohle to vydělím tímhle. Krása. Je to tak. Are you serious? Ano. A N minus K ta odmocnina z O. No jako z definice to vypadalo, že to jako bude, že jo. A ono ne. Tak jako by se to dalo nervel, to vypadalo by to stejně, ještě by tam strašilo epsilon. No. A to ty chceš. A N. Trstný. K minus 1 plus K ta odmocnina z A N na K minus 2 K ta odmocnina z A na první plus K ta odmocnina z A N K 3 K ta odmocnina z A na druhou plus K ta odmocnina z A1 krát K ta odmocnina ty vás A1 a N K minus 2 plus K ta odmocnina z A K minus 1 tady je A N minus A. Tak a teď to celé je menší rovno ničemu, když upravíš ten jmenovatel, jenom jmenovatel. Pětně opravdu. Tak třeba, aby jmenovatel neměl žádný N-ko. No, myslím, jo. To může být, hodně. Tak to není tak těžký, nemáš ho tam výběr. Chce tam všechno do mě jednoho, že? Ty jmenovatel zmenšíš, ty když se ti to zvětší. Je tam jediný prvek, který obsahuje jenom káčko z toho součtu. Jasný, to je ten. Takže a n minus a děleno k ta odmocnina z a na k minus 1. Tak, a když tohle celý pošleš n-ko nekonečnou, tak tohle ti vyjde kolik ten poslední výraz? Když pošlo n-ko nekonečnou, tak mi vyjde 0. A když... Ten prostě půjde k nule. A ta absolutní hodnota je
teda menší než něco nula, ale je zároveň asi větší. Nebo rovna nula sama v sobě, že? Před absolutní hodnota. No, to, tak jako řekněme, že to, tohleto je... Jasně, je to toho, že mluvím. Tohle je takhle, menší než epsilon lomeno krát... Jasně, takže za epsilon si zvolíme tohle, že jo? Jakoby to je epsilon z tý původní, že jo? Jo, jo. A zároveň tohle je celý větší než nula. Nebo rovno. No, ano. Takže jsi dva strážníky? Takže tohle taky nula. No, jasně. Ale to, tady to v podstatě můžeš vrazit rovnou do tutoho, že jo? Co? Tohleto. Ty víš, že je to menší než... Jestliže si vybereš tady nějaký epsilon, pro který platí tohle, tak víš, že pro tohleto platí, že je to menší než epsilon děleno něco. Uh-huh. Jo, čímž pádem máš rovnou, že z tohle toho vyplývá tohle. Nejsem si jistý. Moc. A to, tak tohle to je prostě nějaký epsilon 1. Epsilon 1 je tuto. OK. Takže potřebuješ dělat tady své nebo nepotřebuješ? Jo, no, tohle je v pořádku, ale ty to můžeš vrazit přímo do definice. Že z definice platí tohle. Hmm. Tak. Tak potom v definici tý zhodnocnina má bude platit tohleto. OK. Jo, to tímhle tím se tam spočítejš epsilon 1 a vidíš, že je to menší než epsilon 1. A jelikož tady to platí pro všechny epsilony, tak tady to bude platit pro všechny epsilon 1, že jo? To se má substituce, jak se dělá u ničeho. OK, I guess. U toho vlastně k krát limita. Jo. OK. Že když tohle je konstanta, že? Která je furt stejná, takže ty víš, že tady obsáhneš všechny epsilon 1, že? Máš prostě všech epsilon. Takže tím vlastně můžeš skončit, víš, že tomhle tomu to platí taky. A tohle to tě nese. Cool. Jo. No, to počítání je tam hodně brutální. Přes ten to řešek. No, jako z hlavy by ho úplně asi... No, klidně by myslel, ale to neznamená, že by bylo dobře. Víš, jako, když už ho máš, tak on teda ukázat binomický věty. No, jasno, ale to spíš taky to ty vole, kde má být plus, kde mínus, jo, to je. To už nechvátuju, že první je ještě mínus a druhý jsou plusy, jo. No, první je mínus, druhý jsou plusy, proto tady začínáme s plusem, jo. Nechápu. No, jo, nebo, na co se ptáš? První mínus, druhý začínáme plusem. No, jakože tady jsou všude plusy, já bych čekal, že tady se budou... Tak říkám, že ne. No a proč ne? To ti můžu ukázat ty binomické věty. Tak když budu mít tuto na třetí... Tady to je to na třetí. Tak to jenom to. Sejmu. Sejmi. A řekni mi, napiš, co myslíš. Asi. Na píču. No to chápu, že myslíš na píču, ale můžeš mi to. Tak, do na píču. Do na píču. Ne, vražovou ne. Když budu mít A minus B na třetí, tak je to A minus B krát A na druhou minus 2AB plus B na druhou, že jo? Jsi jistý. No a tak nějak bych čekal, že tohleto je v podstatě tohleto. No, ono ne. Tak co je tohleto, když to není tohleto? Počkej, brudy, ty... No jo, počkej. No, protože to je něco jiného, že jo?
Tohle to píšu já a jen to mě zbrane to. Tohle to? A jen to mě zbrane. To jsou jiný vzoričky. To jsou jiný věci. Proto. Jinak. Tady máš. No, dobře, ale to minus B na N to se teda. A minus B. A na N minus první plus. A na N minus druhou B plus. Plus. A na prvou B na N druhou plus B na N minus první. Není. Ano, to je na jedničku. Ještě zajímavá, kdyby to platilo kromě jedničky. Jestli by někdy vůbec. No, protože nikdy, ale třeba to je. No, OK. Jo, a to je... Jo, protože Ačko se násobí s tímhle, Bčko s tímhle, odličte se to. Přesně tak. Takže to zůstane nám A krát A N minus 1 a B krát B N minus 1. To je logický, ne? Teď to říkám. No, co to vidí za svojí cestu? Tak to je kolovení kostatu. Imo. Pičo, vole. Tak čo teraz? Terazky jsou majorom. Tak to zavoláš? Prosím tě, vozy to dokazoval, je to taky simple. Nic se s tím sraminovaný půl den. To nepatří. Spadlo mi to máchalo. To ti spadlo. Já nevím už. Ty vole, nevím. Půl nevidí, půl může. Cože? Co říkal o tom product placementu? To je takové jako, že nikdo se nám to kouše. Tyva, já jsem to tak nějak viděl i na tom displeji, tyva, že já vidím hovno. Jo, mohli bychom zkusit, jestli si vzpomenu, že potenční množina je vždycky větší než množina. Jako mohutností, no. Počtem. No, u konečných je to i týzy, ale u nekonečně velkých množin. No, spočítáš, ne? To je strašně divným sporem, který si asi nevybavím. Jsem to jak, kde se to nedávno viděl, jsi to dokonce psal a chápal. Počkej, a neříkal jsi náhodou nedávno, že se dostaneš do paradoxu, ne, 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 do paradoxu se dostane, když jsi viděl množinu, že je nekonečen, takže nemůžeš říct, jestli je nekonečen, početně nebo nespočetně, nebo třeba nemáš množinu, který bys můžu zvedlo. Ale že potenční množina je větší než, potenční množina množiny x je větší než to x, když je to nekonečný, tak to už prokázal vždycky. Takže ty víš, že těch nekonečen, myslíš těch konečně mnoho. Pokud nevím, že si pateč početně nebo nespočetně. Ten paradox nevím, jak funguje, jako ani to nebo. Ale vím, že se dá ukázat, že vždycky dokonce ostře... ...platí tohle. Myslím, že si by vymyslíš nějakou běžci, která by mohla platit, ona neplatí. A jak to bylo? Počkej, čistě teoreticky, když vemu jenom podnožiny, kde z x se vemu první prvek. Dobře. To se má minus nekonečně. Třeba. Ne, když si tady odsaď vemu jeden prvek. Jako injekci vyložíš z x do px, relativně jednoduše. No.
menší. Já to nejdu. No. Asi nevím. Že je to menší rovno, tak je to jednoduchý. Tam prostě... Vemeš jeden prvek a pak vemeš všechny. Ten jeden prvek a k němu vždycky nějaký druhý. Tak. Tím pádem PX bude minimálně stejně velká jako X. Zase nepomůžu. On to je strašně krátký, ale trolo jsem to prostě neznám. Takže předpokládejme, že máme nějaký odrazení z X do PX, který je subjektivní. Set B takovej, že vybírám x z tím množiny x takový, kde x náleží v svým obrazu, jo. Dobře. Že x neleží, to by stačilo to bylo pochopit, co tam teda vůbec. Tahle množina. Já jsem ještě jen pochopil, co koukáš. Na to jde nahoře úplně. To rámečko. No, to je. Teorie, kantor, teorie a proof. No. Takže předpokládám, že F je surjektivní, no. S kontrolizujeme Z, množinu. B rovná se X z A, já mohu X místo A. To je všechny, to je jediný rozdíl, který mám. Říkám, já ti takový vysvětluji, ale ty kupák víš tam. A co? Tak když už chupat C, tak ti to možná i vysvětluji. No, to je krásný. Tak vysvětluji, já jsem to ještě nevysvětlil. Chápeš ten set množinu B, co to znamená? Kde... Máme zobrazení z x do p x. Předpokládáme, že je na. Surjektivní, takže na. Přesně tak. Tak, množina B jsou všechny x z x. Který? Pro který, to, který do toho zobrazení nespadnou. Který nejsou vzorem toho zobrazení. Ne, hovno. Počkat, x je z x. No to mě, tohle by zrovna pochodilo. Dej mi nějaký koneční množiny, no chci to si vypsat dobře. X je, já nevím, 3, 4, 5. No. Takže px jsou všechny podmnožiny, že jo? No. 3, počkej, jak se to píše. Takhle, ne? Začnu prázdnou. To je taky dobrý nápad. Tak tam patří. Množinou to vezí trojku, ne? Mhm. 3, 4 třeba. A tak dál. Ano. A já si můžu zkonstruovat nějaký zobrazení. No. Tady zjevně uvidím, že není na. Třeba, že zobrazím trojku na množinu 4, 5. A to jsem si říkal, že toho nekonečný. Takže no, to je x-ko, který je z té množiny. Ale nepatří, že trojka nepatří sem. To by bylo asi uvědomit, co dělá vůbec téhle množina. No, to znamená nějaký x z té množiny, pro který platí, že x na jo, jasný, jasný. A to samý, no, tak budu množinu si můžu vytvořit. To mě nic zabrát. Tak a teď předpokládám, že fx je subjektivní, zapřu maličkou nápovědu. Pak existuje jasně, pak existuje nějaký zeta v jejich případě. Ne, zeta? Ne, tak si ji. Tak si píše zeta. Je to zeta, ne? Co to mají? Jo, je to zeta. Jo. Prostě vlnovku dolů. A děci. Takže existuje zeta taková, nebo ksí v případě, že mi to zobrazí na to B, přeto na, že jo. Musím se zobrazit tím zobrazením na libovolnou množinu. No. Tak. Co to znamená? Jasně, když zeta patří do toho B, jo, už tam patří. Ne, počkej, co? Moment. Proč zeta patří do toho B? No to nevím, a F zobrazuje na tu potenční množinu, to znamená, že zobrazuje na B, že? No, je to subjektivní, musí zařadit do každé množiny. No, předpokládám, že to je na... No. Takže ta funkce se musí trefit do každý
do všeho, co mám v té potenční množině. Ano. A v té potenční množině mám to B. B musí být P prvek PPX, protože obsahuje nějaký prvky s X. Jasný. Tak a když F se mi zobrazí na B, B potom to znamená... Takže nějaký prvek to zobrazí na potenční, na podmnožinu B. Nějaký prvek z X no, co zobrazí taky na a B. Mě to zajímá. Teď mě spíš zajímá, proč to chvíte, že Z tam patří do toho B, jsem to tam chápal, a už to jsem chápal. No, to znamená, že Z tam nepatří do B, ne? No, ono platí... No, není to právě paradox? No právě, ale proč to patří? Proč v první řadě patří ta Z do B? Tak jo, ono tohle nemusí patřit, ale... A to přesně víš, že tam patří. A pokud tohle nepatří, tak tam podle definice B patří. Jo, jasně, jasně. Pokud Z patří do B, pokud... Ano. Už to chápu. Pokud Zeta nemusí, tak patří do B, tak to znamená, že to je nějaký prvek z X, který... Proč patří do B z definice? No, jestliže Zeta patří do B... No, pokud to nepatří, tak to ani nemůže patřit, protože B obsahuje jenom ty prvky, které nepatří do... Funkce se zase... Jo, no, patří, tak jasně, tak Zeta nepatří do F Zeta, a to je B. Takhle. Jo, jasně. Pokud Zeta patří do B, tak je to Zeta, je to taková, že Zeta nenáleží tomuhle. F Zeta. Ale F Zeta jsme řekli, že je B. Chápu, dobrý. Ty vole. To je tak triviální a zároveň tak těžký důkaz. Pokud Zeta nepatří do B, nepatří do B, potom to znamená, že Zeta neplatí tohle, takže platí opak. Patří do F Zeta, ale to je B. Takže pokud tam nepatří, tam patří, a pokud tam patří, tam nepatří. Což je spor? A tím máme dokázaný, že taková bejt se nemůže existovat. Protože takhle odložené vždycky. To je masakr. Příště ještě pochopit to, že nemůžu spočítat nekonečná, už budu happy. A pak ještě pochopit, proč. Jo, to je trošku problém, že když někdo přijde... To je kontinuá. Že když někdo přijde s důkazem opačně, tak moc sežeru taky. Tak tohle jsme chcou skoro jít, no to je jako logický. Každý. No, je logický, jo. Ale je to hardcore, jako docela. No. A Z to patří do B. B je podmnožina, to patří do B. Pak Zeta není... Jo, je to logický. Jo. To taky dlouho trvalo si uvědomit, že tady musím už X, ale že musím psát Zetu. Nebo Epsilon, nebo A, nebo trojku. A mi to znávalo. Jo. Teď. Vypadá to jako sex, střídník. To vypadá. Počítáš tečky na stěně. Ne, já jsem to měl něco pro sebe psal. Ještě máme tabuli tady. Nemusíš mu tady psát pozdě. Bych strašně chtěl pochopit hypotézu kontinua. Jakože já chápu, co to tvrdí, víš, co to je. Už mluvám, že jste šel, ale... No, Q tam žije. Dobře. To je za Star Trek. Star Trek? No, jasně. Tak mě tady spousta lidí neznám Star Trek. Nechápu. Kardinalitu přirozených čísel, tak to je ostře menší než reálný čísel. Mojitý. A teď otázka, jestli existuje nějaká množina, která je mezi tím. A v rámci standardních axiomů se to nedá rozhodnout. Takže
ale nevím, jestli to dá dokázat, že se to nedá rozhodnout. Čekám, že bude nějaký extrémně podobně příjemný tomuhle a extrémně podobně těžký. Spíš, no, a bych řekl, že budou ještě dvě vrstvy na tom a všechny budou stejný. Jo, jo, a všechno vlastně bude naprosto jasný a vůbec nebude. No, a že to bude úplně stejným stylem, ale ještě dvakrát na to aplikované. Takže když se rozhodnu, že to existuje nebo neexistuje, tak můžu dokázat úplně to samé všechno v matematice. Tím se nezmění, řeknu. Tak jim řeknu, že potenční N je přesně N. Co? Jak se to dokazuje? To fakt nevím. Nebudu nějak jednoduše. No já vím, co to dokazuje vlastně. Myslím. No, napíšu... prostě spočítáš ty množiny a tam počítá nějaké číslo, že jo? Já si napíšu každou množinu jako string jedniček a nul. A. Kde tohle je třeba množina obsahující jenom jedničku. Mhm. Tohle bude třeba množina obsahující jenom dvojku. No, myslím. Tohle bude... Možná třeba... Blablabla. No. No a stejně jako dokazuju, kolik je reálných čísel, tak tady to udělám první. Tak jde, akorát nebudu přečítat, ale změním všechny jedničky na nuly a nuly na jedničky a zjistím, že mi to něco chybí úplně stejně jako když dokazuju error, kde mi to. Tady budu mít všechny podmnožiny přirozený čísel. Pustí, co? Does it make sense? Of course. Co? Of course. Asi se mi nebude nic opakovat, kromě toho, že dám prázdnou množinu a množinu úplně všech přirozených čísel, že? Ale to bude asi jedním opakováním. Jakože, nebude opakování, protože když to prohodím, tak mi říkáme tady samý jedničky, tady samý důle, což mi vlastně nebude. Nevadí, protože zase... z každého řádku jedno flipneš. Jo. Takže ti to samý jedničky nevznikne. Jo, jo, jasně. Hmm. Tak co? To jsme jednou vyděsí, ty vole. Algoritmus. Jaký to byl, ty vole? Asi něco o grupách. No, nějak. Jaký grupa, okej. Tam, ty vole, čo to bylo? Algoritmus čeho? No, ty by se vzpomněl, ty jo. Ano, to bylo pěkné od tebe. Že jo? To byl... No tak až to zvlášť mě skoro líto, že dneska nejde na jeden příklad. Kam měla ještě. Thank you.
Třeba Michal Google hrál se stream, aby se tam měl. Jo, schválně se tady, rychle si měš ty. Mu to nech za příště. To je ono. Aha, to bylo hůře to. Tak tohle by ho mohla zmátit, by to viděla. Co? No to bude určitě větší než jedno lomeno? Jedno? Ne, počkej, to možná nebude. Tak, to je mračí takhle. To bude určitě větší než jedno lomeno epsilon, což potřebuju. Mohl by. A to ještě, aby to nebylo tak nudný. Tady si velkou čáru, no to si přepíšu. Já už vzpomínám nějaký ten, že ještě jedný šílený zadoček pro je pořád pět. 3, 7, 6, 2, 5, 8, 4, 1, 2, 3, krát, 10, 2, 10, 10, 10, plus. Suma n faktoriál lomeno hodnocína 30. hodnocína 5. Nemůžu použít pí. I tam nemůžu použít, takže celé číslo. Což je většině zlomeno. Je hlubost, ne? Přebu násobě, když máme. Tady tady hlubost. Tak. Je tohle většině, že tam mám napsal, ne? Co je tam, krát 10 na minus? Něco, jo. Mně tak nějak nedošlo, že budu dělit, tak to budu zmenšovat, nezvětšovat. Tak jsem tam prezentoval do minus. No, asi jo. No, nebo bych se hodně bál, tak tady bude n od 1 do 10 na 1000 na 1000 na 10 na 2. Tohle číslo už někdo napsal. To je rozmožný, že někdo napsal. Ne, že by ho vypsal toto. Myslím, že tohle to vesmíru nemá. Už to máš? Jo. Lightův test asociativity. Lightův test asociativity, super. Dobře. No. A chtěl z tabulku? Z tabulky, já. Jo, tak jde na nekonečný takový, nebo na zběrně nekonečný, tak ty no. Hustí seš v hajzlu. Jo. Děkuji. Já bych ale věděl, jako, že už to nebude. Tak bych napsal něco jako pak. N. Oči rovno N0. Implikuje jedno lomeno. N je menší než epsilon. Tak. A je to kube? No, to právě jsem ještě nepochopil. Aha. Tak je Roman Ženův zrůček. Ale byl dobrý týpek. To mi přijde vlastně úžasně, jak na něco takový je přešel. No a hlavně to přišel jako, že jsi to představil. No. What the fuck? Jsi tak prostě dajš a... Není jedno lomeno pí. Já jsem to tady... Jo, už to vidím. Už to vidím. Nemluvil
blbej rovná se tyhle čáry vidí hlavní? Já ani moc nechápu, co je tam přesně, jako tu new win, jakože si vymyslím věrný operace for fun. No, to bude v podstatě, že stvoříš jednu operaci druhou a nějakým stylem je porovnáš, že jo? Jo, jasně, chápu. Asociativita s tím, že Ačko bude choosing some element. Jak to můžete dokázat tohle? Ne. Ani nevím, co dělal. Jako našel by si asi Taylor pro sinus, to jediné, co mě napadá, zkoušel si s tím hrát. Ale i tak jsem si že by si nenašel, ale toto 4K, to by toho Taylora bylo ještě víc, ale třeba takhle nevím, co si. Takže máme tabulku. Set C is generating set for set A. Jak to, že C je generating set? Když máš řádek C a řádek E, tak jsou to všechny výsledky, co spadají do toho, všechny prvky. Tady je A, C, B, D, jo, a tohle to k tomu přidá Ečko. Blablabla. Takže mi stačí jako čekovat asociativitu pro Cčko a Ečko. No, tady jo. Jasně. Tak to je enough to verify that the binary. No, dobrý, až to vybarvení. Aha, tak. Takže to napíšu do první řádku. No, to je tvoří nějakou tabulku. To je, bych to měl napsaný. The any copy. Co? Jo, pod Ačko se skopíruje sloupec A, pod Cčko se skopíruje sloupec C. Okay. To je prostě hedry a tady vypíšou tohleto přeskládaný. Že tady Dčko je to dvakrát. Ečko tam není. Ty vám to zapomněl si doma, to teď jasně. Tak si pohledal končil, už nevím, co se děje. Lol, otevřu Facebook. A tam jako první odkaz. Lol. Jestli to není dokonce, že nás Facebooku to odposlouchává. No, určitě. A matematika v Liberci, že před 10 hodinama si pomyslela, že to já sleduju, musíte to třeba vidět. Tak. Ale to nějaký člověk přepsal o tom, jak jednou vstoupil na chvíli do nějakého obchodu a když se potom podívala na Facebook, tak tam našel reklamu vlastně na ten obchod. Cool. Takže mu to také bude už? Nebo má to někdo něco urgentního? Jestli někdo nechce dokázat tento úžasný vzoroček, tak to asi můžeme najít. Ne. A co to vzoroček říká? No, že pí se rovná něčemu, co nikdo nikde neuvěří. Ano. Ukazuje to, že dá Ramonu Gentle šílenec. A ten důkaz existuje? No. To je uchyl? Ty mě pro zrovna číslo 26390. To je kravina. No prostě tak blbý, že to nemůže fungovat. No, může. A funguje to. Je to přesně. Jsi viděl důkaz? Jestli co? Jestli jsi viděl důkaz? Vím, že na Wikipedii je důkaz. Asi i jinde. Jak se to jmenuje? Roman Užel Siris? Hledal? Roman Užel Sato. Jo. To je to čo. Jop. Tak. Tak. Ale tohle ty velký čísla skutečně potřeba. Tak taky. Tam mám malý číslo. Jo, dokonce. To malý číslo.
No záleží, že dělám za epsilon, jo. Když děláš epsilon 10 na minus milion, tak to bude dosa velký. No, když tohle nevím, jak moc to změní. To, dobře, to bude asi vždycky velký. S tímhletím, jasně, i kdyby tohle bylo 0 skoro, tak tohle bude velký. A to je patetický, ale jenom nějaká... No tak to je 0 druhou. No. Že se tam dá třeba i... A Kramanova funkce. Nevím, co to je, ale nevím. To je funkce, která se strašně rychle roste. Ježiš, já už vím, a to je jedna z nejrychlejších rostoucích, ne? Jedna doba byla nejrychlejší. Čekaj, tohle je tomu teda... Jako já jsem přemýšlel s tím nějakým gramofovým numberem, číslem, ale jsem to rozmyslel. 5 stopnou.